Ahoj lidi, já vás zdravím. V dnešním videu se podíváme na rukavice Mechanics, konkrétně na tenhle ten pískový model originál. Já tyhle ty rukavice mám 2 roky, nebo lehce přes 2 roky, a často v komentářích se mi ptáte, jak to s kterýma produktama vypadá po delší době používání. Takže jsem se rozhodl natočit tohleto jakoby ohlédnutí za tímhletím produktem a říct vám pár poznatků, který za ty 2,5 roku s těmahle rukavicema mám. A co mi překvapilo už na začátku, byla odolnost. Rukavice fakt odolně vydržely hodně. A samozřejmě kombinace ostrých předmětů a vlhkosti tomu nedělá dobře. Když jsou rukavice suchý, tak je to super, vydrží to prostě hodně, ale pokud už prostě nějakým způsobem jsou rozmáčen, když prostě celý den se pohybujete v terénu a je to mokrý, berete do ruky kameny, taháte zbraň, tak se stane, že takovýmhle způsobem ta ruka schlupatí a časem na těch exponovaných místech se prostě protrhne. Stavil jsem s tím pár přístřižků, tahal jsem spoustu kamenů, pracoval jsem nejenom v lese nebo na cvičení, ale i doma. Tyhle ty rukavice používám jako pracovní. Myslím si, že vydržely opravdu hodně. Samozřejmě pracovních rukavic je strašná spousta, jsou levné, kdy koupíte za 39 korun, ale většinou jsou to takový prkna, že úplně se v nich dobře nedělá, což se o mechách nedá říct, protože ty jsou fakt příjemný a sedí na ruce, pokud si vyberete velikost správně, tak sedí dobře. První, co odešlo, bylo tohleto očko, to upadlo asi po půl roce. Rukavice, když jsem nepoužíval, tak jsem měl zavěšen buď u pasu, anebo tady na přesce, na karabině nebo na knoflíku. A prostě na jedné rukavici drží a na druhý to upadlo, takže už jsem to přestal používat tímhle tím způsobem a radši je hodím do kapsy nebo do batohu. Po zhruba roce a půl se takhle pěkně schlupatili. Tady je vidět, že prostě ten materiál zeslábnul, splstnatěl a prostě na některých místech jsou oděrky. Jsou tady na některých místech spálen, protože s nima vytahuji žhavé věci z ohně, když vařím, takže jsou tady popálen místa, ale přes to nešlo, nebo turh to nešlo. Tyhle ty cancoury všechny jsou úplně na nic, protože na jedné i na druhé straně jsou jakoby se trhají z toho švu a vlastně trhají i ten šéf, takže to, já vím, že to je reklama, ale prostě to bych chtělo ustřihnout. Suchý zip drží už tak jenom na 50%, je vidět, že prostě ta životnost těch rukavic je, jak bych to řekl, prostě, že už mají něco za sebou, ale jinak zvenku, z té venkovní části, jsou jako nový. Víceméně každých 14 dní jsem je takhle vzal, hodil jsem je do pračky, vypral, usušil a zase dál používal, takže i ta pračka tomu udělá nebo dá svoje, ale já jsem s mechanicsama spokojený. Teď, i kdybych si měl pořizovat tyhle ty originály, pořizoval bych ty Fast Fity, to jsou bez suchého zipu, protože mají nahoře takovou nařasení gumičku, leze se do toho potichu, i se z toho potichu vylízá. Tohle prostě je slyšet, že pokud někdo dbá na tohle a nechce tam mít ten kritický prvek, to znamená ten suchý zip, tak jděte radši do těch Fast Fitů. Já jsem si teď nedávno někdy před 3 měsíci pořídil nové rukavičky, víceméně když přišly, tak to byla novinka na trhu. Mají označení 05 a ty 05 asi nebudou na hrubou práci, každopádně jsou úplně dokonalí na manipulaci se zbraní nebo s nožem nebo s nástrojem a fakt jakoby jsou hodně dobře udělané. Musíte si vybrat samozřejmě velikost, aby vám to padlo, abyste to měli akorát, aby vás to tady netlačilo nebo nepřečnívalo. Já jsem si vybral 2XL, protože XL už bylo tady na mě moc na fest a ten šéf mi tlačil pod nehe, takže jsem si vybral malinko delší, což v některých chvílích by to chtělo, aby prostě ten prst, ale tak víte co, prostě nemůžou udělat rukavici na míru, to se prostě nedá. Materiál tady té plochy dlaně je taková, přirovnal bych to k nějaký tenký kůži, ale ta kůže není, je to umělá hmota. Lehce protiskluzová a ten vršek je stejný jako na klasických ostatních originálech. Co je právě na tom to příjemný, je, že jsou tenký.
Řekl bych, že jsou o polovinu tenčí než originály. Je to znát, je větší chlad, pokud prostě s nima pracujete v chladu, ale zase máte větší cit, o hodně větší cit. Fakt jako je to super, dokonce v některých momentech funguje ta rukavice i na dotykový telefon. Říkám někdy, protože někdy nefunguje ten dotykový telefon, ani když na to matláte prstem bez rukavice. Takže i tak to funguje. Ovladatelnost všech různých pojistek, nabíjení zbraně, vybíjení zbraně, kontrola zbraně, úplně perfektní, tyhle ty rukavice jsou super. Doporučuju, pokud se plánujete koupit nějaký podobný rukavice, zajděte se podívat, ptejte se po modelu s označením, kde to je. Aha, tady to je. 05, uvidíte na fotkách vzadu. A ty 05 si fakt zkuste. Zkuste si ty originály, po ty fasty, to je jedno, ten materiál je stejný, ale opravdu si vyzkoušejte tohle. Za ty prachy, nějakých 500 korun, to není vůbec špatný. A opět, i když jsem tady oddělal jedny mechy, tak opět se mi potvrdilo, že Mechanix umí, protože tohle je masakr. Takže možná, že za 2 roky bude další video o tom, jak fungují tyhle ty 05. Za mě zatím po těch 3 měsících a nějakým blbnutí ve sněhu, v mokru s těmahle rukavicama můžu říct super. Jsou tenký, takže jakoby člověk promrzne, ale zase ta ovladatelnost a pořád je tam nějaký kryt těch rukou před zraněním je velice dobrá a jsou fakt super. Zkoušejte. Mechanix dělá jako širokou škálu druhů rukavic, ale podívejte se na 05 a na buď fastfity, anebo originály. A myslím si, že za takovýhle peníze na trhu asi neseženete lepší nebo líp padnoucí rukavice. Pokud ano, dejte mi do komentu nějaký odkaz, protože mě tyhle ty věci zajímají, že rád se podívám na něco jiného, nového, ale myslím si, že mechy jsou dost oblíben a řekl bych, že za ty prachy nemají konkurenci. Mějte se hezky a u některého z dalších videí zase. Ahoj.